horší. Amazing Spider-Mana. Řekl bych, že nějakou dobu ještě, že film Stalker na Spider-Many se rozhodně v nejbližší době nechystá. Bude to Sharknado a já nevím, co potom přesně. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Jak si vytvořil svoji profilovku, nechal jsem si namalovat někým, kdo na rozdíl ode mě má nějaký talent a podobné věci. Plánu pozerat všechny Marvel filmy znovu. Já už jsem je všechny viděl několikrát, tyjo, teď v nejbližší době asi nemám v plánu na to znovu koukat všechno. Promiň, jestli to už někde říkal, film Stalker na Pottera nebo Star Wars, ne, možná ty Pottery, Star Wars, to je garantovaný copyright strike to recenzovat, takže se mi to nechce moc dělat. Pottery jsou nějak mimo, nevím, Pottery to vypadá, že nějak neřeší moc, no. Že možná, ale musím, dneska to asi bude jako těžší mý povídací stream, protože to mluvení úplně nejde, tyjo. Přes tu angínu, není to úplně příjemný. Tučný Číňan. Hele, musí být trochu přesnější. Rád bych přesně věděl, koho myslíš, když se řekne tlustý Číňan. Ale bohužel, znám jich až moc. Buddha, tlustý Číňan. Buddha? On bude hrát Hobgoblina. Tak to nebude Buddha. I když, bylo by to cool cameo. Možná by to docela boostlo jeho tu. To je vank mě napad, tak jsem si říkal, že není vůbec, nebo jako, že není nějak moc tučný. Shazam bude nejlepší film s Captain Marvel v hlavní roli? Dost možná. Jak dlouho žijou flerkyni? Nevím, googlili jsme to, neexistuje o tom nějak údaj žádnej. Evidentně jsou ve všem dost podobný normálním kočkám, takže asi jako normální kočka. Kdybych mohl mít jakoukoliv věc, co by to bylo. To jo, já jsem v tomhle tom ale tak jako trošku cheater, protože kdybych mohl mít jakoukoliv věc, tak si vyberu prostě nějakou mega drahou věc. Něco jako letadlo. Pak to prodám a nakoupím si hromady levnějších věcí. Letadlo, co ti to napadlo? Já nevím, prostě jsem tak hodil nějakou náhodnou fakt drahou věc, osobní ostrov nebo něco takového. Ne, abych to hned prodal, že jo? To je jenom o tom, že bych si vybral něco, co je prostě fakt mega drahý, abych to mohl prodat a koupit si hromady věcí, co jsou tak drahý. Fanoušek mojí pevnosti, říkáš. Kež by byla moje. Ne, jako ty články, je tam jedna stránka, která je moje, ale když asi nemám ambice na to, abych vlastnil a vydával časopis v téhle době. Kdyby bylo 10 let zpátky, tak možná, i když ani v té době už to nebylo nějak extrémně chytrý. Film, seriál, knihu nebo komiks? Že by si chtěl něco napsat v knihu. Já bych chtěl tady koupit Lego figurky. To máš smůlu, já neprodávám své věci nikdy nikomu, pokud... Teda ne nikdy nikomu, ale obvykle neprodávám své věci. A když už tak jenom lidem, který prostě znám IRL, bys prodal svoje chlupy? Ne. Z DNA Neckshiftu. Od té doby, co jsem musel zabít ty dva klony, už do toho znovu nejdu. Amazing Spider-Mana. Řekl bych, že nějakou dobu ještě... Že film Stalker na Spider-Many se rozhodně v nejbližší době nechystá. Bude to Sharknado a já nevím, co potom přesně. Kolik těch Sharknado vlastně je? Ještě dvě. O kterých jsem nenatočil videa, což je na tento smutný. A jsou fakt hrozný. What the fuck, 30 korun! Na přilepšenou, pane skoro šéfred. Ty vole, k tomu mám hodně daleko. Hlavně za ty kvalitní videjka, zábavný streamečky, pane Medojet. A moc nebafejte tu fajfku, mi vás bude furt škrábat v krčku, dejte si šípkový čaj s medíkem a citronem. Jo, jsem měl ten, kurva jak se jmenuje ta zasraná rostlina, heřmánkovej, šípkový nemám, prostě nějaký playbiliny, ok. Rozkaz, zjistil jsem, že je vhodnější napsat na Twitch než na Messenger, to je pravda. Hej, ano, já nech... Teď už bych měl být zase na Messengeru.
Ale na Messengeru stránky teda. Nebo i na... Ne, na tom určitě ne. A na Facebooku už jsem, na tom normálním Messengeru. Slyším heavy metal. Je tam tak jako v pozadí metal. Nejužitečnější věc. Myslíš přímo jako věc? Počítač hádám. Jestli myslíš jako věc, jako věc. Kdyby tě někdo požádal o fotku. Už se mi stalo. Nevím, asi je to pes stejný. Pro tebe těžký číst komenty, zároveň rozsekávat demony na sračky. Ani ne, to mám na to easy, jak je to celkem. Taky hrou na easy, když streamu. Jako já i normálně jsem dost trapnej. Co se týká nějakýho skillu, takže když do toho čtu chat, tak jsem mega trapnej. A v té chvíli je opravdu tak Danteho peklíčko. Nice. Tak se měj, oblíbený pojídači medu, uvidíme se ve středu, je to tak. S těma pěstma se připravíš na Mortal Kombat? Přesně. Pojď. Tuš, tuš. Je to vtipný, jak spoustu nějakých YouTube gurů a těhle z těch lidí furt říká, jak to vůbec nehraje roli, že člověk nemá monetizaci. Nevím, no. Videa, co jsou demonetizovaný, mají vždycky méně views než videa, co jsou monetizovaný, a od té doby, co jsem monetizoval kanál, mi stouply, jako začal růst prostě mnohem rychlejš. Tyve, kdybych to byl věděl, jsem asi 2 roky zbytečně se připravoval o to. Jenom protože jsem prostě nesnášel reklamy. Třeba YouTube, až teď hodil tvůj stream kanál. Jo, jasně, jasně. A já jsem právě doufal, že kdyby někdo se chopil toho stříhání highlightů ze streamu, tak že se sem časem prostě, že se to ukáže víc lidí jenom kvůli tomu, jak funguje Marvel Multiverse. No, prostě existuje nekonečný množství vesmíru a je tam všude něco jinak, šo? To je jako celý, nebo já nevím, co je na tom. Co je ta dimenze, jak jsou tam ty outside, jako outridři? To není dimenze, to je jenom část vesmíru. Čeká se třeba podívat na tu hroznou zprávu. Tak pánové, možná i dámo, v sobotu jsem se vydal na překvapivou cestu. Cestu do kina na Captain Marvel. Když jsem byl pokladný a 3 nerdíci před mnou kupovali lístek, tak jeden si další 2 zkásnul o prachy, řekl 3x na kapitánku Marvel. Pak tam byla jedna slečna, která řekla něco o poznání vtipnějšího. Jednou na kapitána Marvela na jméno Procházková. Jdu k pokladně, stará paní jak smutně podívá. No a už nebyly lístky. Kdybych ty 3 nerdíky předběhl, mohl jsem si tady... mohl jsem to vidět. O, to je smutné. Jdu do kina, o, skoro nikdy tam není moc velká fronta, to chodím do kina na Andělu. To jo, no. Že to máš prostě tou Prahu, tady jak jsou ty multikina, dávají to 20x za den. Já běžně taky nebyl jsem v tom menším městě. A v kyně už celkem mnohokrát, no a plno, cože? Pamatuju jen 2x na půlnoční předpremiéře Warcraftu a na jediném promítání Assassin's Creed, kterýmu kino moc nevěřilo, ho dal jen jednou. Zajímavý. Jako já? Na novinářský projekt se tam, kam mě pozvu, a je to fakt dost různorodý. To je jedno. Stejně je konec. Akorát, takže sladím pouze medem od Medujeda. Ty vole, to by bylo cool, kdybych měl jako merch normálně vlastní medy. Škoda, že nějak hrozně nesnáším včely, že to se fakt nikdy nestane. A hlavně včely nesnášej mě teda. Každopádně, díky moc vám všem, že jste se zúčastnili tohoto streamu. Doufám, že to pro vás byl tak úžasný zážitek jako pro mě. Což není moc pravděpodobný, ale já jsem se bavil. Doufám, že přijdete i někdy příště, jako třeba ve středu, to je další stream. A cože? No, tvůj medový hlas. Láká včery, to je přesně ono. Čus, super strávený 3 hodiny, tak to jsem rád. No, tak se mějte a ve středu. Čus. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.